Ty kráso, to je tak hustý. No ale to je sakra ten záměr, ne toho, proč to dělají. Tohle bych řekl, že je na tom jako ta strašná jako prdel. A není teda řešení, že se odvolají a řeknou, hele, my podepíšeme smlouvu s dalšíma cloudovými službama? Soudkyně Barbara říká ne. Experti jsou výmluv. Zarození, já bych řekl, že zmatení. Co to znamená, Gelu? Popiš mi to. Ale konkrétně jde o to, tady máš trošku jako lepší source, třeba na našich webových stránkách. To je věc, která se stala dneska, vyloženě chvilku předtím, než Showtime začal, a kdy Británie zablokovala Microsoftu akvizici Activision Blizzard. Dělali jsme nakonec. Je to tady. Slavíme to? Jsme smutný, veselí? Nevíme. Na jednu stranu se asi někomu může oddechnout, na druhou stranu Microsoft se odvolal, to znamená, dost pravděpodobně to stejně projde, je to takový ten první krok. Já furt nevěřím tomu, že by to neprošlo. Já se omlouvám, jakože nevím. Takhle, jakoby v té Británii už to nějakým způsobem neprošlo a to víceméně všichni jakoby čekali, že to projde, protože tam mám pocit jako velký výhrady a nebyly. Britský úřad ale stejně transakci neschválil kvůli obavám, že by se změnila budoucnost rychle rostoucího trhu a cloudových her, což by v následujících letech vedlo k omezení inovací a menšímu výběru pro hráče ve Spojeném království a v nadcházejících letech. Oni to neschválili kvůli cloudu? Ne kvůli těm dalším rizikům, který tam jako milion jiných red flagů. Podívej, kvůli tomu cloudovému hraní. Oni řekli, oni by to děcka mohli streamovat. Že tím, že vlastně tam si jedou právě jakoby Xboxovou jakoby streamovací platformu je v tomhle tom ohledu, takže na tomhle tom poli by mohly být jako přes příliš silný. No ale to je sakra ten záměr, ne toho, proč to dělají. Yes. Teď je tady Nvidia má GeForce Now, ne? Teď Nvidia to podpořila, jako právě, aby to bylo kompetitivnější prostředí, takže Nvidia to udělat může, ale Microsoft ne? Jo, v tomhle je právě jako sranda, že i Microsoft uzavřel jako 10letou dohodu s Nvidia, třeba ohledně příchodu her i do jejich cloudové služby GeForce Now. Podobně 10letou spolupráci s Nintendem, že Call of Duty a další hry se budou dostávat i na jejich platformu. To v tomhle bych řekl, že tito oponenti s tím vlastně jako v zásadě zase takový problém nemám. A Sony, která nevím, jestli má pořádně jako vlastní řešení, ona má taky nějaký ten streaming, ale má PlayStation Now, že jo? Ale to je jenom, že ti to z konzole jako streamuje někam jinam, že jo? No, do počítače nebo do telefonu, no. Britský úřad vysvětluje, že Microsoft má v oblasti cloudových herních služeb silnou pozici a důkazy, které měl k dispozici, naznačovaly, že pro Microsoft by bylo komerčně výhodné, kdyby hry Activisionu byly exkluzivní pro jeho vlastní cloudovou herní službu. Je takhle. A není teda řešení, že se odvolají a řeknou, hele, my podepíšeme smlouvu s dalšíma cloudovými službama? Easy. Mohlo by asi řešit, no. Jako podle mě to odvolání, to je jenom právě, víš co to je? To je takový to, aby jako všem bylo jasný, že to nemají jistý, teď se odvolaj, vyřešej to a prostě snad se to povede, no, já nevím. Podle mě na to ty vývojáři tam všichni čekají jak na smilování, ale co já vím, no. Pořád je to akorát jako Británie, co může být poněkud jako pádnější v tomhle tom ohledu reakce Evropské unie. Tu bychom měli znát asi do měsíce, 22. května letošního roku. A případně možný, samozřejmě jako Amerika jako domácí země, že? Není možný, že všichni teď se budou opičit po Británii, že si řeknou, Británii to nešlo, tak my si to myslíme taky. To je docela, asi je to nepěkná situace, že když ti to projde jako v různých zemích a pak jako ten první, kdo udělá to ne, tak to může jako způsobit tu lavinu. Já v tomhle ohledu mám strašně jako problém, že nerozumím jako tomu právu, jako když se tě dotýká jako tolik věcí. Jako netěším se, až jednou budeme právě jako řešit tyhle jako různý pobočky jako Media Realms a Fiola Softu jakoby po světě a jak budeme muset s tím jako válcovat a bavit se s antimonopolníma úřadama. To se nám asi nestane. Strašně smutný tohle řešit. Myslím, že se nám to nestane. Ale bude to hrozně. Jako, víš, jak to bude? A to tady nemám, ale kdybych mohl, tak ví to, že to bude tak smutný, že si budeš těma bankovkama utírat slzy, no. Takže tak, no, tak přejeme Microsoftu hodně štěstí, nebo možná nepřejeme. Jak na tom jste? Napište 1 nebo 2. Přejete ano, 1, nepřejete 2. Já chci jenom vědět reakci v chatu, jak to bude, no. Jinak Micronic ještě teda dodefinovává, že Nvidia nemá žádný studia. Co je to tedy za srovnání? Nvidia má jen službu, hry si musíš koupit na Steamu nebo na jiném obchodě, když teda jinak nedáš. A co bude po 10 letech? Lidi to budou mít rozehraný, z těch ostatních cloudů to zmizí a já budu muset začít používat ten jejich. To bude jako s filmovými službama, platím si jich 6 a stejně nemám všechen obsah, který chci mít.
Tohle bych řekl, že je na tom jako ta strašná jako prdel, že to k čemu to vlastně částečně jako vede, tak že vlastně jako Microsoftu nepřejou ten jako monopol, protože je v tom moc silný a že by bylo lepší, aby to bylo rozdrobený. A to je přesně věc, kterou máme teď u těch jako live streamovacích služeb na video, kdy najednou se musíš rozhodovat mezi tím, jestli si budeš platit Vojo, nebo Netflix, nebo HBO, nebo Amazon, nebo všechno dohromady, no. A to je vlastně jakoby ten konkurenční stav, který je benefitující. Benefitujeme my jako konzumenti na tom, že můžeme zaplatit více společnostem zároveň. Strašný. Boží. Říkalo se tomu kabelová televize. Jsme zase zpátky, kruh se uzavřel, tyjo. Ty lidi nás prostě, chápete, jak nás ten konzum jako dostal zpátky tam, kde nás potřeboval. Ale chvilku to vypadalo nadějně, že jo? Chvilku to vypadalo, že Netflix osvobodí tyhle ty věci a že se jim to daří. A pak to začali všichni replikovat a vlastně spustili těma exkluzivitama, co si prostě stáhli k sobě, tak de facto vytvořili jenom nový online, novou online kabelovku, no. Teďko celkem jako baví, že jsem já pobavil lidi tím, že jsem jako zmínil Vojo. Vojo má velkou základnu. Já si upřímně taky myslím, že v Česku to Vojo bude mít možná jako na politech jako služeb docela silnou základnu. No. Jo, má jednu z nejsilnějších, že jo, to je prostě v pohodě. Jako mezi náma tady na diváků ne, ale jako naše babičky možná prostě jako si platili za streamovaný obsah dřív než my. Jo. A ještě mě tam napadá, že no to je jedno, teď jsem to zapomněl, ale že u Voja s Vojem bylo něco důležitého, že velkou konkurencí pro Vojo je Česká televize. A teď si nedělám legraci. Česká televize má jednu z nejlepších apek na televize. Yep. Jako i na mobily. Dlouho měli jako registrace. Občas nějaké jako problémy, ale funguje to hrozně jako lehce. Trošku vyhledávání mi tam hapruje, ale já jsem si na tom jako odsledoval vyprávět tyhle ty věci, které jsou televizní program, archiv, přesně všechno. A mají to hlavně už hrozně dlouho. Jo, je to tak, no. Takže teď třeba, když byly volby a podobné věci, já jsem si rychle chtěl najet na události nebo nějaké věci. Vy si nemusíte nikde platit nějaký prostě kabely nebo něco. Já to, jak televizi nemáme, tak prostě, jako myslím tím televizní vysílání, ani anténu, tak vlastně jsem si říkal, tyjo, já se chci podívat třeba na zprávy, jako platím koncesionářský poplatek, tak bych mohl, ne? A v ten moment Samsung televize mi řekla, hej, česká ČTTV má tady prostě, já říkám, OK, apka, a teď mám apku a jsou tam všechny kanály, jo. A teď podle programu jsem si naskroloval vyloženě konkrétně ty události, které chci, a oni tam mají i do budoucna. Že můžete dokonce dopředu vidět nějaký pořady, který už mají preuploadovaný na to. A já říkám, ty kráso, to je tak hustý, jakože prostě ta Česká televize, jak se na ní tolik nadává a bešuje, tak technologicky si myslím, že jsou úplně někde jinde, jo? Jako fakt dobrý, no. Takže jinak ano, mají tam nějaký licencovaný obsahy, který nelze sledovat na internetu, to vím, ale tam, že se to občas vypíná. Tam bývá ale jako funny to, že u těch jako věcí, když mají třeba tu licenci na nějakou dobu, tak že v tu dobu to většinou stejně jde. Jo. Oni už koupí i tu licenci online. Archivu, jo. Ale jinak jako jo. Jo. No, oni právě myslím z archivu. Jinak online, když chytneš živý vysílání, tak myslím, že můžeš sledovat, myslím. Ale možná ne, možná to taky vypínají. No to je jedno. Pointa je, že Británie to zakázala.